Takže ahoj Deskofobie. Ahoj Chrisy, díky za tvůj čas, díky moc. Jak se máš? Nejdůležitější otázka. Velmi dobře, i když je to tady trochu unavující, všechny ty dema, předváděčky a tak, ale jsem v pohodě. Jaké máš pocity ze své nové hry? Moje nová hra se jmenuje Illegal, je to party hra pro 5 až 9 lidí. Je pro dospělé od 18 let, protože hrajete za dealery, kteří obchodují s ilegálními komoditami, jako jsou prostitutky, drogy, alkohol, prostě spousta špatných věcí, ale udělali jsme to celé v takovém žertovném kreseném stylu, aby se to nebralo moc vážně, ale to téma je takové. Hru jsem předváděl celý den, je to party hra, ve které lidé chodí dealerovat okolo a pak, když hra končí, tak se vrátí zpátky ke stolu a začíná soudní přelíčení, v rámci kterého mohou skončit i ve vězení. A to je fakt zábava. Jaké byly reakce na fórech, naživo? Tak nejen tady a předtím, když jsme předváděli hru, jsme nenarazili na člověka, co by se nad tím nějak pozastavil. To téma? No lidé, kterým se to nelíbí a jsou tím šokováni, já je pozvu ke stolu a vysvětlím, že je to pro dospělé, protože se tam dealerují nelegální věci. No, tak oni se můžou sebrat a odejít, no to je přece normální, když jsou tím šokováni. Můžeme se vrátit k jedné hře nazpátek, Archipelago? Jak je to s tím otroctvím? No, otroctví. Lidé o něm hodně mluví, ale tam jenom jedna karta, která je opravdu založená na otroctví. Já jsem dojem, že tam je celá hra založená na zneužívání domorodců. Ne, doopravdy. Když jsem navrhoval tuto hru, tak jsem přemýšlel, jak to říct. Vždycky jsem byl přitahován, no tak buď upřímný, já se snažím najít správná slova, nešokovat lidi. Začneme od začátku. Když jsem byl dítě, chtěl jsem být černo. Já vím, je to divný, ale já miluju hip-hop, breakdance, prostě všechny tyhle ty věci. Poslouchám R&B, hip-hop celý svůj život. Já vím, že vypadám jako rocker, ale zajímá mě jen černá muzika. Mám rád všechno, co dělají. A rozumím černovské angličtině líp jak kdokoliv jiný. A když jsem byl dítě, furt jsem se ptal, proč mám takové pocity. Vždycky jsem brčel u filmů jako Purpurová barva nebo 12 let v řetězech. Takže když jsem navrhoval Archipelago a bylo tam tolik z té kultury, říkal jsem si, je to o kolonizaci, můžu to změnit, historii, jak se stala. Nebýt tak špatný, no, co jako nebičovat lidi, nenutit je k práci, přinést kulturu a nikoho k ničemu nenutit. Prostě udělat to hezky. Já vím, že je to utopie, ale co? Je to tak, že když přijdete do země, budete ji kolonizovat a když nebudete hodní na místní lidi, tak proti vám povedou rebeli, udělají revoluci, vyhrajou proti vám válku a vykopnou vás ostrova. Takže když se na tu hru koukáte z morálního hlediska, nedovolí vám hrát podobným stylem. V takovém případě prostě hru prohrajete. Oni vás vykopnou zpátky do Evropy. A vy se musíte vrátit do vaší země a oni si nechají svůj ostrov. Takže je tam pouze jedna karta, která je o otroctví a jedna, která je teda o diktatuře, což je taky špatné. A nad těmi dvěma kartami máte možnost rozhodnutí, můžete si je koupit, použít, ale můžete je točit a nechat je zmizet ze hry. Pokud sedím u stolu, nějaká taková karta se objeví a nějaký hráč si ji okamžitě koupí, tak to bude separatista, ale když ne, prostě chtěl mít otroctví ve své historii. A nebo všichni hráči točí kartu a pošlou ji pryč a víte, s jakými lidmi hrajete. Jsou to mírumilovní lidé, kteří nepoprojí otroctví. Bylo tady jedno malé rozšíření, neplánujete něco dalšího? Jo, to bylo War and Peace. Není venku tak dlouho a hele, já jsem jenom designer, neznám prodejní čísla, kolik se to ve skutečnosti prodalo. Ale jo, mám další rozšíření navržená v poznámkách. Jedno, když jsem dokončil design Archipelaga, tak jsem byl v Guadeloupe, což je francouzská část jednoho souostroví v Karibiku.
a dostal jsem tam velkou spoustu nápadů. Jeden z těch nápadů je, proč neudělat hexovou mapu Guadeloupe, složenou například z 16 hexů. Takže když se dáte před sebe, tak uvidíte přesný Guadeloupe. A na druhé straně by mohl být jiný ostrov, třeba z Indonésie. A mohl bys mít scénáře o objevování těchto míst. Zahrát si s jednou stranou, pak s druhou, dvakrát, třikrát. Ve chvíli, kdy už budeš znuděný hraním na Guadeloupe, protože už to budeš znát, tak ty dílky můžeš zamíchat náhodně a oni budou pasovat k existujícím dílkům. Takže další rozšíření by mohlo být něco takového. Třeba definovaná mapa, kterou ale můžeš i mixovat s tím, co už máš. A samozřejmě nová pravidla, nové postavy a prostě všechno, co bys čekal z historie těchto míst. Ale teď nemáme žádné datum, nic naplánováno, ale pokud bude Archipelago stále úspěšné, tak bychom v blízké době mohli nové rozšíření spatřit. Tak určitě to hráči od nás rádi uslyší. Pojďme se podívat ještě o jednu hru dozadu, Earthreborn. Tak pojď, všichni pláčí pro novou krabici, nový obsah, nové levely, mechaniky, cokoliv. Můžeš nám říct, zda máš něco připraveného? No, já jsem nic neslíbil, ale... No... Tak něco prozrad. Mám připravenou novou frakci, kterou jsem vyvinul hned po tom, co byla hra vydána. Ve skutečnosti byla inspirována mým partnerem, Jean-Chan Murenem. My jsme jen dva v Ludikali. Jean-Chan pracoval před 17 lety v Silicon Valley pro Apple. Mnohokrát si potřásil rukou se Stevem Jobsem. On je velmi chytrý, když přijde na počítače. Já jsem si myslel, že by v budoucnu mohla být frakce... Pamatuješ na ten příběh? První, kdo se zakopali pod zem, byli lidé ze Silicon Valley. No a já bych sem chtěl udělat frakci plnou IT hackerů a programátorů, víš, jako takovou poctu mému příteli. Takže ta frakce je čistě intelektuální. Nepočítejte s žádnými zbraněmi jako takovými, ale co dokáží je kontrolovat všechny počítače, automatické dveře, výtahy, různé spínače a samozřejmě roboty. No tak to se už dočká. Takže by měli spoustu robotů, které můžeš naprogramovat, aby někam došli a ně položili nějakou trhavinu, aby hlídali koridor, kdyby se tam někdo objevil, aby to do něj našili. Tyhle frakce, to by celé kontrolovali vlastně spoza svých počítačů. Ale pořád jsou to jen obyčejní lidé. Jak se dostaneš přes jejich obrany, tak jsou tam jenom obyčejní věci. Víš, třeba jako ten, jak je jeho jméno, profesor Kindle. Takže něco jako profesor Kindle, ale směrem k elektronice. Takže tahle frakce, její postavy, roboti, karty, všechno už to mám připravené, tokeny, no, já nehraju s figurkama. Všechno je to hotové. Ale problém s Earthreborn je, že když jsme ho pustili na trh, dali jsme dovnitř figurky. A když používáš figurky, museli jsme udělat hodně kopií dané hry. A to my jsme udělali, protože jsme měli za partnery Siemen a těm se hra moc líbila a pořád se jim líbí. Včera jsem s nimi mluvil. No a to byl důvod, proč jsme udělali figurky, protože jsme oba udělali 15 000 kopií a když jsme jich udělali tolik, tak jsme mohli dát cenu na 59 euro. A to je fakt malá cena na to, co všechno dostaneš. Pokud bychom udělali tak velké množství krabic, neudělali tak velké množství krabic, cena by byla mnohem vyšší. Když chceš dát dovnitř figurky, ale nemůžeš vyrobit dostatečné množství, tak na to můžeš rovnou zapomenout. Pokud jsi velká firma jako FFG či Asmodee, tak jsou cesty, ale Ludicali je malá firma, pokud uděláme nějaký přešlap, přestaneme existovat. A co přímá podpora od hráčů? Myslíš něco jako Kickstarter? No, jako přímá podpora, ne třeba přímo Kickstarter, třeba jenom stanovit nějakou cenu a vidělo by se. Jo, jasný, ale pořád proto musíš udělat nějakou předprodukci. To nás vrací k tomu Kickstarteru. Hovořil jsem o něm se svým partnerem Jean-Chanem. Dokonce ještě předtím, než kolem Kickstarteru vznikl celý ten boom a všichni o něm začali mluvit. Ale on tomu nikdy nebyl příliš nakloněn, a to z jednoho důvodu. My jsme jenom dva a pokud bychom udělali Kickstarter a měli rozesílat všechny ty hry,
Navíc, kdyby se hra třeba zpozdila a my bychom to museli řešit, to by nás stálo neuvěřitelné množství času a my jsme jenom dva ve firmě a nemohli bychom se soustředit na samotný game design, vývoj her a všechny ty věci, které jsou potřeba, když seš vydávat dobré hry. Takže mi řekl, že je šťastný, že tady Kickstarter je, ale nic pro nás, protože nechce trávit čas tím, že bude balit krabice a rozesílat je po světě. Prostě mi řekl ne a já chápu proč, takže Ludicali nikdy nebyla na Kickstarteru. Ostatně stejný problém máme s Dungeon Twisterem, je tam spousta komponent, figurky a my nevíme, zda je komunita hráčů dostatečně velká. Ale dobrá zpráva je, že po příjezdu sem za mnou můj partner přišel a řekl mi: Hej, Žančáne, právě o tobě mluvíme. Nechceš se ukázat na kameru a říct ahoj? Ahoj, dobré ráno. Před chvílí jsem tě představoval jako počítačového chlapka z Etribon. Takže on přišel a budeme pokračovat. Přišel za mnou s úsměvem a takže má řešení ohledně doručování v rámci Kickstarteru. Nemusí říkat co a jak. Ale tak jsme prostě to chtěli dořešit a máme nějaké řešení. Jednoho dne možná tak přece jenom přijdeme na Kickstarter a třeba právě pro rozšíření k Airtriborn a nebo také kvůli rozšíření k Dungeon Twisteru, cokoliv, co v sobě obsahuje figurky, je pro nás velmi riskantní. Například, hele, vem si třeba Zombicide. Zombicide byla na Kickstarteru. Stáli zatím Kulminionord a Kulminionord rozesílali všechny krabice. Já teda alespoň myslím, neznám všechny detaily. Je nějaká pravděpodobnost, že se toho dočkáme? No, kdyby to záleželo na mě, tak je to na 100%. A co třeba jenom nějaké print and play rozšíření, které by neobsahovalo žádné figurky? No, to by samozřejmě bylo mnohem jednodušší. Pokud si součástí komunity, zkus se poptat o kolo. Pokud by byli v pohodě jen s kartonem, tak kdybychom tam dali třeba kartonové figurky pro všechny frakce, no to je to, o čem mluvím. Jo, pokud jde jen o karton, tak to pro nás není tak riskantní. Ještě k Airtriborn jako celek. Co jsi měl v hlavě od začátku? Kolik dalších mechanik, frakcí, pravidel? No už od začátku bylo jasné, že chci udělat takové herní mechaniky, aby umožňovaly v podstatě cokoliv. Stejně jako je tomu u RPG. Jediná frakce, kterou mám, je ta, o které jsem ti už řekl. Nemám zatím nic dalšího, protože se zatím ani ta nevydala. Ale já vím, že můj systém obsažené herní mechaniky mi umožňují udělat cokoliv budu chtít. A to je pro mě důležité, ale také pro samotné hráče. Teď třeba přemýšlí, proč mu to kruci trvá tak dlouho dělat rozšíření. Třeba bych měl udělat vlastní. No jasný, jdi do toho, je to dělaný proto. Já jsem vám dal krabici, abyste mohli dělat cokoliv chcete. Můžete dělat šílenosti po celý zbytek svého života. Je to úžasná hra. Jak už jsem ti řekl předtím, je to fantastická záležitost. A co ten Dungeon Twister? Otáčení, posouvání, práce s informacema? Co okolo toho? No zrovna nedávno jsme tady na stánku potkali člověka. Bavil jsem se s ním o tom, jak moc je Dungeon Twister nedostatkový. Že mu lidé chodí každý týden do obchodu a stále se ptají po rozšíření a také po základní krabici. Ona už je vyprodaná? Francouzská verze už velmi dlouho. Máme malé omezené množství anglické. Já myslím, kde okolo stovky kusů. Německa už je taky vyprodaná už rok či dva. Ve skutečnosti, když jsme se ptali našich distributorů, kolik kopií být rádi třeba pro Belgii či Francii, ale oni řekli nula, protože na sebe nechtějí brát riziko. Ale my musíme mít nějaký odhad. Kdybychom byli velká firma, tak to nemusíme řešit, kolik jich máme vyrobit. Ale tady zase mluvíme o hře, která má v sobě obsažené figurky. Takže možná, že v tomhletom případě by zase přicházel v úvahu ten Kickstarter. A nebo úplně nová krabice pro Dungeon Twister s novými pastmi a tak. Mám ji hotovou tak 3 roky teď, možná i víc, jen na papíře jako prototyp. Máme dokonce artworky pro 8 místností. A ty místnosti nakreslil původní ilustrátor. Klidně bychom je mohli vydat i samostatně, kdybyste chtěli.
Máme i postavy, no úplně všechny, ale některé ano. Nicméně, kdybychom to chtěli udělat celé z kartonu, tak by to pro nás bylo tak riskantní. Oni by se ale našli lidé, co by si koupili Dungeon Twister Prison a koukali, že tam jsou díry na další figurky. A my bychom je přestali dělat. No cesta by teda byla vydat základní krabici v kartonu a figurky, dát extra třeba do krabice, aby si mohl koupit. Kdo miluje figurky, tak by mohl hrát Dungeon Twister s figurkama, využít všechny ty pozice v krabici, které má. Nicméně lidé se stále ptají po rozšíření. Ale, takže někteří lidé se ptají po rozšíření a zároveň přicházejí ale do obchodu noví lidé, kteří si někde zahráli Dungeon Twister, líbil se jim, ale základní krabice už se nedá koupit. Takže bychom chtěli udělat Dungeon Twister Traps v kartonu jako základní krabici, z pravidly a tak, aby tam byly samé nové postavy a hrdinové, takže by to bylo vlastně i rozšíření. Noví hráči by si to mohli koupit jako startovní krabici a stávající hráči by to měli jako rozšíření. A nebo klidně i jako samostatnou hru, mohli by využít tak, jak by si to přáli. To by bylo skvělé, určitě to udělejte, prosím. A jiné téma. Jsi designer různorodých, velmi odlišných her. A najdeš slova, jakými bys popsal svoje myšlení? Nechce se dostat do mý mysli, protože ta je příliš komplikovaná. Právě, jak vlastně přemýšlíš o věcech? Mám rád komiksy, spoustu věcí, četl jsem spoustu knih, no a v životě. Jak bych tak třeba například, no ve vztahu ke hrám. No, já se obecně nerad upínám, třeba nikdy bych nedokázal pořád snowboardovat, to bych byl sněhově znuděný. Takže prostě občas surfuji, skateuji, snowboarduji, občas hraju squash a tak prostě nemůžu být z těch věcí unavený. Ve hrách to mám stejně. Když se mě lidé ptají, jaké hry mám rád, a já bych to nejradši otočil a řekl jim, jaké hry já nemám rád. Jediné, co nemám rád, to jsou klasické karetní hry, no, jako prší. Jasný, znám pravidla, protože to se dědí už hrozně od pradávna. No ale já žiju v přítomnosti a budoucnosti a tohle jsou hry dávno za mnou. V mém domě mám tak 2 či 3 tisíce her, nevím kolik přesně. Mám RPGčka, sběratelské karty, právě jsem dokončil kolekci Magicu, sbírám postupně všechny karty Magicu. Hry na hrdiny hraju už tak od 12 do 20 a teď mi to strašně chybí. Ostatně to byl důvod, proč jsem toho dal tolik do Airtribord. Prostě jsem chtěl, abyste mohli dělat všechno to samé, co v RPGčka, takže miluju všechny možné hry a neupínám se k jedné. A když dostanu nápad na nějakou hru, snažím se na ní pracovat, dokončit ji, a když je dobrá, tak ji vydáme. A to je důvod, proč Ludicolin nemá vlastně žádnou linii, nemá žádnou sérii. Nemám rád, když obcházím různé vydavatele a oni mi říkají přímo do obličeje, že jo, vaše hra je tak dobrá, nové mechaniky, ona je tak originální, debata na měsíce a na konci, jo, my ji milujeme, ale nemáme ji kam umístit do našeho portfolia, no tak to se jděte bodnout. Vytvořte si nové portfolio, když se vám ta hra líbí, tak ji prostě vydejte. Ale oni ne, no tak toho já mám pokr. Právě když jsem se Žančánem se dohodl na nastartování firmy, tak jsem měl jenom jednu podmínku a to bylo, že tam nebude žádný ediční plán, žádné linie. Takže můžeme klidně udělat party hru, pak uděláme velkou hru jako Airtribord, pak třeba abstraktní hru pro děti. Prostě nezávisle na tom, jestli jsem to třeba designoval já, no dobře, tak většinou her u Ludicolin designuju já, ale prostě když je dobrá, taky vydáme ven. No a taky to i s lidmi okolo mě, nedávno jsem se třeba oženil, moje přítelkyně nebyla hráčka. A prostě nepřitahovali takové ty velké hry se spoustou komponent, ale teď, když mám nějaký nápad na hru, tak to můžu hrát s ní, což ovšem samozřejmě neznamená, že bych přestal designovat velké hry pro sebe a své přátele. No, v tom prosím pokračuj. No, když mám nějaký rychlý nápad, tak ho můžu s ní zkonzultovat a zjistit, jak na to reaguje. Takže šťastný hráčský život. Každopádně díky moc za tvůj čas, za tento rozhovor, za všechno to vysvětlování. Díky, že jsi přišel, byla to zábava. Přejeme ti všechno dobré a osobně se nemůžu dočkat čehokoliv ze světa Airtribord. Ještě jednou moc díky a ahoj do deskofobie. Ahoj, ahoj. Díky moc. Tak to byl poslední rozhovor z Essenu a zbývá se ještě poděkovat.
Děkuji Občíkovi za celou redakci Deskofobie za to, že se ujmul té role a zběhal SN a vyspovídal všechny ty úžasné osobnosti. Jenom díky jeho obětavé práci jsme měli možnost shlédnout v češtině tyhle ty úžasné rozhovory. Pokud je někomu z vás přišel některý z těch rozhovorů zajímavý, přínosný a dal mu třeba nějakou dobrou informaci, nějaký tip, anebo ho alespoň pobavil, tak poděkujte Občíkovi taky, napište to dolů do těch komentářů, protože z vlastní zkušenosti vím, že právě tato odezva od diváků je nesmírně důležitá. Naše ohromné díky už Občík za svou práci určitě má.